Kulturní dům v Novém Městě na Moravě nabídl divákům moravskou premiéru filmu Jana Svatuše Kauza karnivora. Ve zhruba půlhodinovém dokumentu představí nezastupitelnou roli divokých šelem v našem ekosystému. Problém té fragmentace může vidět na území Beskyd a tady na té mapce jsou znázorněné fialově neprůchodné bariéry. Novoměstský rodák a autor téměř desítky dokumentárních filmů, z nichž většina soutěžila na mezinárodních filmových festivalech, natočil film o návratu vlků, medvědů a rysů do českého prostředí. Film se jmenuje Kauza karnivora. Slovo karnivora značí predátory, šelmy, masožravce a kauza znamená odkazuje k něčemu, co je kontroverzního. Česká veřejnost zatím má k těm šelmám takový rezervovaný vztah. Ty šelmy tady několik set let nežily a lidé se bojí, nevědí, co od toho očekávat. Film přináší pohled i k našim sousedům. Divák tak navštíví Polsko, Slovensko nebo Německo. Řeší se i otázka, proč žije v Česku pár kusů vlků a v sousedním Německu a Polsku jsou to 100 až 1000 člené smečky. V tom filmu vystupuje také Vysočina, jako můj rodný kraj, z toho důvodu, že Vysočina je nesmírně důležitým regionem pro migraci živočichů. Vede tady několik koridorů a teďka s tematikou v souvislosti s modernizací naší největší dálnice D1 se hodně mluví o ekoduktech. Ekodukt umožňuje zvěři zcela bezpečně přicházet rychlostní komunikace. Koridor široký někdy i 45 metrů je vysázen přírodní vegetací a zajistí tak přirozenou migraci zvířat bez případné kolize s autem. Příští rok by měli v Česku k současným téměř 20 vyrůst další 4 ekodukty. Ten ekodukt, ten první, by měl být u Humpolce směrem na Větrný Jeníkov a s tím úsekem se počítá zahájení už v příštím roce. Další ty ekodukty jsou potom mezi Jihlavou a Měřínem a dva u Devíti křížů. Nízkorozpočtový dokument vznikal ve spolupráci s Hnutím Duha Olomouc více než rok. Objevují se v něm mimo jiné i vzácné záběry volně žijících šelem, které pořídili české i zahraniční vlčí hlídky během 12-letého monitoringu. U nás nejvíce početný je ten rys. Počet odhadnout přesný počet je velmi obtížné právě, protože u nás ty počty hodně vlastně jsou nepravidelné, protože se teďka zjistilo, že vlastně spousta těch rysů byla upytlačena. U vlků je to ta jedna smečka, která je teďka skutečně nastalo v Kokořínsku, teďka se objevili vlci i na Šumavě. Celkový rozpočet filmu nepřesáhl 150 tisíc korun a byl podpořen grantem z Islandu, Lichtenštejnska a Norska. Diváci budou moci dokument zhlédnout i na jedné z veřejnoprávních televizí.